Já nejsem pan učitel, tam jsou učitelé, já jsem průvodce. Jo, průvodce, tak to bylo 3 dníma naháňali, ještě maně dostali. A slovenskou, no jedině, že bych vám zahrál hymnu. No, ano, hymnu. To bych taky měl Si udělat, s vámi ale aj zaspívají. hymni se nesmějí, hymni se nesmějí hrát. Vám dovolím. Přiběhne policajt a jednou hrál příběh policajta a my vás řekl, že se zachráníme. nesmí, vy mě zachráníte. Ano. Tak je to dobrý, dáte mu po papuli, jo. Takže. Se vůbec nepodobá. Karolinka. No mě slyšet Zurinda, tak mi dá určitě kilo. Nebude slyšet, tak to mi určitě dá kilo. Už není, asi. A když čo vidím ho v televizi, zase se někam jede. To aj my vidíme, někam strká. No jo, no. Jak ty. Dobre, ďakujeme. Hele, Ideme já ďalej. taky díky na sklep. Jste si zarobili. No to je, hele, tadyhle tohleto, víš, to je takový, to je na nic, hele, to jsem si nevydělal ještě ani na úřad. No tady musíš, Máte na pivo? tady musíš platit 7